Krásný den vám všem. Vítám vás u dalšího dílu pořadu Dolů nahoru, který si klade za cíl sdílet příběhy lidí bez ohledu na obor, na věk, na orientaci, na národnost, na profesi, protože věřím, že to pro nás může být velmi inspirující. A dnes tu mám úžasného hosta, velmi děkuji za přijetí pozvání. A dnešním hostem je pan Jiří Grygar, astronom, astrofyzik, popularizátor vědy, píše články, měl v televizi kdysi velmi známý pořad, který já jsem sledovala, Okna vesmíru do Kořán, a dodnes je aktivní, přestože mám dovoleno říct jeho věk, 85 let, neustále pracuje a momentálně pracuje v oddělení astročásticové fyziky Fyzikálního ústavu Akademie věd. Vítejte, pane Grygare, díky moc za přijetí pozvání. Děkuju. Já děkuju. Já bych se hned od toho odpíchla. Vy stále pracujete? Stále pracuji, pokud jsem vzhůru, ano. Pokud jste vzhůru. A ještě bych chtěla říct úžasnou věc. Pan Grygar nemá mobilní telefon. Jo? Pan Grygar funguje tak, že chodí na mail, když mu přijde mail, a potom má pevnou linku v práci. Jak se vám s tím žije? Dobře. Výborně. Co vás k tomu dovedlo? Nebo jako, pojďte nám o tom říct víc, protože si myslím, že dnešní schopnost soustředit se a koncentrovat se je velmi narušená. To je pravda a pro vědeckého pracovníka je to smrt. Protože když člověk o něčem přemýšlí a najednou mu někdo přetrhne tu větu, no tak samozřejmě má takových 10 minut na to, aby se zase do toho problému zakousl. Takže to nejde. Musím teda mít klid, a musím mít klid na práci opravdu celý den. Já se odpíchnu od toho, co jste řekl v březnu 2020. Když se podíváte na 19. století, věda tehdy měla velkou prestiž. Vedla k technickým objevům a ty pak zlepšovaly život. A trvalo to až do druhé světové války, kterou fakticky vyhráli fyzici. Otočilo se to ve chvíli, kdy věda udělala největší úspěch. Let na měsíc. Tehdy se ale začalo říkat, že tam Američané nebyli a že to jen natočili v Hollywoodu. Proč se podle vás změnil pohled na vědu a proč vlastně věříme vědcům méně? Pro mě je to docela velká záhada, protože lidé by si snad mohli uvědomit, že to, že máme dneska tak pohodlný život, protože nám všechno funguje ve většině případů, tak za to mohou opravdu přírodní vědy, které udělaly ten obrovský pokrok na konci už 19. století a také v první polovině 20. století. Tam se rozvinula částicová fyzika a astronomie, to znamená ty dva extrémy, to velké vesmír a to malé titěrné, částicová fyzika, která je velmi důležitá a lidé si neuvědomují, co všecko ta titěrná fyzika umí, kvantová mechanika. Takže tohle se odehrálo do druhé světové války. Skutečně za války potom byla taková soutěž nepsaná, kdo první bude mít atomovou pumu. No a první měli Američané. Potom tam byla nějaká špionážní aféra, takže potom se to prolátlo a tu druhou atomovou pumu měli Sověti. No a pak už se to začalo šířit a dneska těch států, které mají atomové zbraně, je více. Ale ku podivu naštěstí to vypadá tak, že každý si uvědomuje, že nemůže začít nukleární válku, protože by to odskákal sám. Dolů nahoru. Já se teď vrátím, my se k té vědě určitě ještě vrátíme, protože to bude vlastně gro toho našeho rozhovoru. Nicméně, já bych se chtěla vrátit vůbec k tomu, jak jste se k tomu, k té vědě vůbec dostal. Protože vy jste se narodil v rodině československého celníka, někde na pomezí Polska, tehdy to bylo Německo. Co vás přivedlo k té vědě? Z těchto končin a s tímto původem. Měl jsem velice zvláštní začátek života, protože já jsem se narodil v Německu, to znamená ve Velkoněmecké říši, protože můj táta byl sice československý celník, ale to byl zahraniční celní úřad, který vedl asi tak 150 metrů od naší hranice. A takže když jsem se narodil v tom služebním bytě na nádraží, tak mě potom rodiče převezli
ke křtu na československé území, což nebylo daleko, že těch 150 metrů přes hranici a nejbližší česká vesnice, takže tam jsem pokřtěný. A potom jsem měl tu zvláštní vlastnost, že jsme museli velice brzy odtamtud uprchnout. Mm-hmm. Protože, no ještě před válkou. Mm-hmm. Takže táta musel ten celní úřad zapečetit a zavřít už v roce 1937 v květnu. A my jsme museli utéct. Mm-hmm. Takže já jsem byl ve svých 15 měsících poprvé uprchlík do Československa. Naštěstí nás tam vzali. Že? No, takže jsem tam byl v roce 1937. V roce 1938 bydleli jsme potom v Opavě. Tam byla taky celnice, takže táta zase pracoval na té celnici. Ale v roce 1938 přišel Mnichov, takže jsme utíkali podruhé. Takže v roce 1938 už jsem byl podruhé uprchlík zase z té Opavy do Ostravy. Takže komu se to povede? A jak teď uděláme nějaký oblouk, jak jste přišel k té vědě, protože vy jste byl tím popularizátorem vlastně velmi záhy, protože jsem zjistila, že v 15 letech jste jako podvyživené dítě ve výkrmné ozdravovně založil astronomický kroužek. Už tehdy, už v 15 letech. A ten jste nějak pro spoluhubené děti a tam už jste začal s nějakou popularizací. Takže pojďte nám říct, jak jste se dostal k té vědě. Tak to bylo přes knihy. Mm. Když jsem jako ještě dítě, které nechodilo do školy, jsem se naučil sám číst. Rodiče mi to sice rozmluvovali, že se budu potom ve škole nudit. Ale já jsem měl velkou touhu prostě číst. To pro mě bylo takové zásadní hledisko. V Brně, to, kde jsme potom bydleli, to byla ta druhá, zase to útočiště za války, tak tam mají zvláštnost, která je, myslím, unikátní. Normálně tady třeba v Praze nebo v kterémkoliv v českém městě máte na domě tabulku s číslem toho domu. Ale v Brně máte kromě toho čísla domu ještě pod tím napsáno plné jméno ulice nebo náměstí, prostě to je tam. A když mě byly asi 4 roky, tak rodiče se bál, kdybych se někde ztratil, abych věděl, kam se mám vrátit. Takže mě dali adresu, kterou jsem se naučil naspaměť. A já jsem pochopil, protože jsem se díval na ten náš dům, ve kterém jsme bydleli, že tam kromě těch číslic toho domu, tak je tam, jsou tam nějaká písmenka a věděl jsem, jak se ta ulice jmenuje, to mě oni právě naučili. No tak jsem si odhadl, že každé to písmenko, čeština je fonetická, tak znamená jednu hlásku. Že? Takže tím pádem jsem měl teda ten začátek. No a teďka měli jsme příbuzné v Brně, takže když jsem šel k ním na návštěvu, tak jsem se zeptal, na které ulici bydlí. A takže jsem si tu zásobu slovní rychle osvojil. Myslím, že za 14 dní jsem uměl celou abecedu. No a tím pádem jsem měl... Ve čtyřech letech. No, takže tím pádem jsem chtěl pořád něco číst. Takže rodiče s tím teda nakonec museli souhlasit a kupovali mě knížky. A brzy zjistili, že takové ty dětské knížky pro 6leté děti, teda ty mě nebavily. Takže mě nakonec začali kupovat, a to bylo to jejich moudré rozhodnutí, něco, čemu se dá říkat populárně vědecká literatura. Mm-hmm. Tedy ten název ještě neexistoval vůbec, ale prostě byly to takovéhle knížky, takže třeba byly knížky o lidském těle, nebo byla zase knížka o tom, jak lítají letadla, proč lítají, že jsou těžší než vzduch. A já jsem vždycky, když jsem si tu knížku přečetl, tak jsem si myslel, že budu dělat právě to. To znamená, že budu teda jako buď biolog, nebo že budu teda jako inženýr, který bude vyrábět ta letadla. A pak nastal klíčový okamžik, bylo to v roce 1944, na Vánoce. Já jsem dostal knížku, která se jmenovala Vesmír novýma očima. Mm-hmm. Napsal to pan doktor Pospíšil. Ta knížka vypadala hrozně, to bylo válečné období, takže jsem měl tak vlastně to salátové vydání, to neměl už ani, už to nebylo ani svázané, to ani brožované, jenom prostě takhle listy. Ale ten obsah byl naprosto fascinující, tak jsem zase rodičům řekl, že budu hvězdář. A oni si mysleli, že až mě dají další knížku, takže to zase změním, ale už neuspěli. Mm-hmm. Možná to je tedy ten klíč k mé otázce, proč jste si vlastně vybral
zrovna vesmír a astrofyziku, protože vlastně hodně vašich příbuzných byli učitelé. Je to tak, no. Já jsem to, takže tahle knížka rozhodla. Tahle knížka to rozhodla, protože tam na poslední stránce byl tenhle text. Lidstvo má před sebou ještě mnoho nerozřešených otázek. Proč bys právě i ty nemohl některou z nich rozřešit? No to je krásné. A tím to bylo dané. Tak to už je forma poslání. To je jasné. To už je forma poslání. Vím, že vaše maminka byla paní učitelka a byla dost přísná na vás. Myslíte si, že to má do dneška vliv na to, jak fungujete, jakým jste? No naprosto určitě. Když jsem začal chodit do školy, tak jsme měli školní kompozice a potom jsme měli domácí kompozice. A protože moje maminka byla učitelkou češtiny, tak to byla hrůza. Já jsem nesměl doma to napsat do toho sešitu. Nejprve jsem to musel napsat na volný papír. Tam mě to maminka poškrkala, co všechno je tam špatně. A teprve potom, když jsem to teda odstranil, tak jsem to mohl napsat do toho domácího sešitu. Takže to školení velice pomohlo mé češtině. Dolů, nahoru. Vám je 85 let a pořád jste aktivní. Pojďte nám přiblížit, čím se teď zabýváte, protože to je nesmírně zajímavý obor. Jo, tak v tom fyzikálním ústavu, kde teďka pracuji, tak pracuji v tom oddělení astročásticové fyziky. To jsou vlastně částice, které přicházejí jednak z laboratoří, to znamená z těch urychlovačů částic, které jsou největší urychlovače v Ženevě v současné době. Takže ten ústav je poměrně obrovský, já nevím ani kolik máme zaměstnanců, ale máme velké množství vědeckých pracovníků, největší v Akademii věd ze všech těch ústavů. No takže ta naše skupina ovšem je menší, je to tak asi 35 lidí, vědeckých pracovníků různých generací a tam se tady zabýváme tím, že studujeme tu jednu malinkou část toho problému astročásticové fyziky a to jsou právě kosmické paprsky nejvyšších energií. Mm-hmm. A ty nejvyšší energie jsou podstatně vyšší, než kolik mají pozemní urychlovače. Dokážete to nám, laikům, přiblížit? Co to je a jak to na nás, na lidi působí? Jo, tak to je velice jednoduché. Ty paprsky přicházejí z vesmíru, přicházejí ze vzdálených oblastí mimo naší galaxii a mají obrovské energie. Ty energie jsou až 10 milionkrát vyšší, než to, co dokáží v CERNu, v tom nejlepším urychlovači. Takže na první pohled to vypadá, že to je jako děsivé, že? Protože to je opravdu vysoká energie. To zní tak, že by nás to mohlo zabít. No, tak to vypadá, ale nezabije, protože naštěstí člověk je velmi děravý, neboť se skládá z atomů. Těch atomů je asi 10 na 28, myslím, nebo 29. No a ty atomy jsou zvláštní v tom, že oni mají velice malinkou špendlíkovou hlavičku, nepatanou, a tam je soustředěna skoro veškerá hmota toho atomu. A to je to jádro. A to je atomové jádro. Tam jsou protony a neutrony. A pak je tam obrovský prostor, který je tak 100 000krát větší než tady ta malinká špendlíková hlavička, a tam lítají ty elektrony, které zase naopak nemají skoro žádnou hmotnost. Takže, a to je ten prázdný prostor. A to je ten prázdný prostor. Takže my jsme v podstatě prázdní. To je docela divné, že držíme pohromadě, že? Protože tam je spousta prázdného prostoru v nás, takže většina těch paprsků proletí námi, i tady teď, jak právě děláme ten rozhovor, tak proletí námi a vyhne se všem těm jako jádrům, protože se do nich netrefí. Letí kolem. Takže námi proletí a letí do země a tam někde v hloubce 1500 metrů pod zemí tam teda konečně skončí. Tam už se někde zachytí. Ale rozhodně člověku to neublíží. Dá se říct, že když teda třeba já jsem teda těch 85 roků, tak asi je možné, že jednou některý můj atom teda zahynul za těch 85 let tím, že ho teda ten kosmický paprsek trefil, tak to mě nevadí. Krásný. Já bych se ještě ale chtěla zeptat, k čemu je vlastně dobré, ale teď to se ptám jako laicky, rozumět tomu kosmickému záření. Eventuálně, co vás na tom nejvíc fascinuje? Na tom nás nejvíc fascinuje to, že kosmické záření bylo objeveno dokonce přímo u nás, v Ústí nad Labem, v roce 1912. Aha. To jsme byli ještě monarchie. A byl ve Vídni pracoval badatel, který se jmenoval Viktor Hess.
Byl to poměrně mladý člověk a zabýval se také vzduchoplavbou, kromě toho, že dělal tu fyziku částic. A dozvěděl se, že v Ústí nad Labem je chemička, která umí vyrobit plynný vodík. Plynný vodík je nejlehčí plyn, takže se používal do vzducholodí nebo do balonu a ten Viktor Hess si nechal naplnit velký balon, který byl od takového střediska hned vedle v Teplicích a ten balon se jmenoval Böhmen. No a letěl s ním do výšky asi 5 kilometrů a měřil během té cesty, kdy letěl ten balon nahoru, stoupal, tak měřil takzvanou ionizaci vzduchu. To znamená, že ten vzduch je trochu elektricky vodivý. On by neměl být, on vlastně suchý vzduch by měl být nevodivý, ale trošku vodivý byl, to se vědělo. A on zjišťoval, jak to vypadá, když letí nahoru, jestli se ta ionizace bude snižovat. V tom případě by ten zdroj ta ionizace byl někde pod zemí, dokonce pod zemí, a nebo se bude zvyšovat a tím pádem teda to přichází z vesmíru. A jednoznačně dostal se do výšky 5 kilometrů, s tím balonem přeletěl přes Krušné hory a potom zase teda klesal v Německu na pobřeží, klesal k zemi. Takže on měřil jednak nahoru a potom měřil zase dolů, takže měl dva soubory měření a bylo to úplně jasné. V těch velkých výškách bylo to záření 4x vyšší než při zemi. To znamená, že to přichází, z vesmíru. Takže tím pádem bylo jasné, že to přichází z vesmíru. Viktor Hess za to dostal Nobelovu cenu v roce 1936. A od té doby se to kosmické záření stalo velkou záhadou, protože se ukázalo, že má mimořádně vysoké energie. Ty jednotlivé částice. Daleko větší než tehdejší urychlovače, ale dneska už víme, že daleko větší energii než ten nejlepší urychlovač, který jsme mezi tím postavili na Zemi v CERNu. Takže z tohoto hlediska je to vlastně pořád záhada, protože my ani teoreticky nevíme, jak to ten vesmír dělá, že může takhle ty částice urychlit. Jedna možnost je, že tam jsou nějací mimozemšťani, kteří mají lepší urychlovače, ale tomu moc nevěřím. Spíše je to skutečně nějaký přírodní proces a na tom právě pracujeme, abychom zjistili, jak to je a pracuje na tom celá velká armáda, bych řekl, lidí ze 17 států světa, která má svou laboratoř vlastně v přírodě, v Pampě, v Argentině. To jste mi prozradil právě před naším povídáním, že tam zároveň jste to vy, kdo tam v té Pampě, v té Argentině vlastně instaloval. No celá ta naše parta, my jsme, v začátku nás bylo málo, my jsme začínali na tom projektu asi 6 nebo 7 lidí. Přihlásili jsme se do té mezinárodní soutěže a nabídli jsme, že postavíme dalekohledy, které budou potřebné k tomu snímání těch kosmických paprsků v noci. Pak je tam ještě druhá aparatura, která snímá ty paprsky nepřetržitě. To je úplně legrační. To je normálně plastová nádoba, která pojme 12 tun destilované vody a ta stojí v té Pampě tak jako prostě v poli. Jako, co se díky tomu zjišťuje? A to, díky tomu se lapají ty částice, které přicházejí z toho vesmíru. Aha. Protože naštěstí ta částice, která prolétává tou cisternou, tak ona se tam taky nezastaví, ona prostě proletí. Ale protože existuje zajímavý jev, o kterém lidé moc nevědí, že zatímco rychlost světla ve vaku je 300 000 km za sekundu, tak když letí světlo ve vodě, tak se ta rychlost sníží na 220 000 km za sekundu. A následkem toho vzniká záření, kterému se říká Čerenkovovo, a to záření vám prozradí, že tam ta částice byla. Ona vyletí ven. Ale prostě nechá tam stopu. Nechá tam tu stopu. Takže to je ten trik. A tato aparatura, která je v Pampě, tak ta pracuje denně, 24 hodin denně, kdežto ty naše aparáty, které jsme stavěli my, to znamená optické dalekohledy, s pomocí našich kolegů z Olomouce, kteří pracují na Palackého univerzitě v Olomouci, tam je vynikající optika. Takže jsme se dostali do finále v tom, že více než polovinu těch zrcadel astronomických
se vyráběly v Olomouci, my jsme to potom v Praze justovali, pak jsme to museli odvést kamionem do Hamburku, tam se to nalodilo na loď, jelo se s tím do Valparaisa v Chile, tam se to nalodilo na kamion, ten kamion musí přejet ty Andy a sjet zase dolů na druhé straně. A pak to tam v té pampě jsme to instalovali. Takže jsou tam, je tam 5 takových základen a my jsme dělali z nich 3. Mm-hmm. Vy jste mi i prozradil, že dneska už to se řídí na dálku, takže vy se na svém počítači můžete dívat do dalekohledu v pampě, což je úžasný. Ale já bych se chtěla vrátit k té otázce, k čemu nám bude dobré, když budeme lépe rozumět tomu kosmickému záření, to, co zkoumáte? No, ze začátku to možná jako v základním výzkumu vždycky stejné. Nikdo neví, co se s tím stane. Okay. Ale ty největší úspěchy mají právě tyhle věci. Protože vezměte si, já to vidím na příkladu Alberta Einsteina. Albert Einstein udělal obecnou teorii relativity. Tomu skoro nikdo na světě do dneška nerozumí, že je to teda jako výsada fyziku a matematiku, ale ta věc funguje, teda to znamená, je to dobré. No ale předtím, než Albert Einstein udělal tu teorii relativity, tak v roce 1905 vysvětlil fotoelektrický jev. Zase, na co je fotoelektrický jev? No tak prostě vám tam něco zasvítí a teďka z toho máte elektřinu. No a jak se to dneska... Za to dostal dokonce Einstein Nobelovu cenu, tam je napsané za objasnění fotoelektrického jevu a služby teoretické fyzice. To byla ta anotace. A bylo to správně, protože dneska máme všude solární panely, které fungují právě proto, že Einstein vysvětlil fotoelektrický jev. Mm-hmm. A kdyby takže potom, ten užitek se třeba projevil ten se projeví za strašně dlouhou dobu. No, možná to, tady, to je, no a to ještě není všechno. Později. Teď si vezmu teda na paškál tu teorii relativity, tu obecnou, a tam mimo jiné říká, že čas plyne pomaleji, když máte větší gravitaci poblíž vás. A čas plyne rychleji, když jako tam nemáte. To si budu muset někde pořídit nějaký gravitační pohled. No, a teďka skoro všichni dneska používají navigaci. Že jo, prostě v autě, ale i na kole se to používá, nebo i pěšky. Že jo. No, a teďka ta navigace je velice přesná, každý se pod tím docela dobře může řídit. A teď ten problém je v tom, že vlastně vy přijímáte do toho, do té vaší krabičky, teda v tom autě, přijímáte signály nejméně ze 4 družic, aby bylo možné teda vás přesně zaměřit. A teď ty družice nelítají ve stejné výšce, oni lítají některé dál od země, nebo oni lítají i nakřivo, že jsou chvíli blíž a chvíli jsou dál. A to vlastně kazí ten program. Protože tím pádem se právě mění to plynutí času a tady musíte mít to plynutí času velice přesně kalibrované, aby vám to fungovalo. Jinými slovy, kdyby normálně nebyla teorie relativity, tak by se nedala ta aparatura vůbec postavit, protože bychom neznali to plynutí času v různých výškách. A tím pádem by ta šipka, kterou vám pěkně jede po té silnici, tak by měla příčný rozkmit 1,5 kilometru. Kdo by si koupil takový krám? Tak, to by moc navigace nebyla, to by byl návod na to, jak se ztratit. A to je obecná teorie relativity v praktickém provedení. Ale zase to se tehdy netušilo. To se netušilo a dneska, je to teda, dneska se bez toho nemůžeme obejít. Že? Takže musíme mít trpělivost. Dolů nahoru. Pane Grigare, já jsem zapomněla zmínit, že vy jste spoluzakladatelem a členem spolku Sisyfos, který vlastně uděluje i bludný balvan jako odměnu za vlastně bludy, v podstatě bludy. Povězte nám k tomu, jak to vzniklo a proč vlastně, co je účelem, proč tento spolek existuje? Ten spolek existuje ze zvláštního důvodu. Když jsme měli komunismus, tak se pořád lhalo, tak to jsme všichni věděli, že se lže. Ale teď přišla svoboda a já jsem se domníval, a myslím, že mnoho mých kolegů také, že teď konečně budeme moci mluvit veřejně pravdu a všechno bude v pořádku. A najednou se ukázalo,
že se vynořilo, a to v souvislosti s rozvojem internetu, že se vynořilo spousta lidí, kteří na tom internetu začali šířit bludy. A šířili je nejenom tedy v internetu, ale hlavně tedy ještě ve sdělovacích prostředcích, to znamená v novinách. Všude se říkalo, že prostě ten komunismus jako docela rušil volnou soutěž. A teď teda ti lidé ještě, to, kteří to začali říkat, ty bludy, tak se považovali za jaksi oběti toho režimu minulého. Prostě, že teda prostě tehdy nemohli a teďka najednou astrologie, že to je něco a takovéhle věci. Takže to nás docela štvalo, ale mysleli jsme si, že to přejde, ale nepřecházelo to a nakonec se vlastně stalo to, že někteří solidní novináři říkali, prosím vás, pojďte nám na pomoc, vy vědci, musíme s tím něco dělat, protože takhle by teda ta společnost jako selhala. Nám se do toho začátku moc nechtělo, protože máme svoji práci a mysleli jsme si, že to je důležitější, ale nakonec nás přesvědčili. Takže jsme společně s několika novináři jsme založili Český klub skeptiků Sisyfos a ten název Sisyfos jsme si dali proto, protože víte, co byl Sisyfos skutečný, tedy on vlastně nebyl skutečný, to je fascinující postava, taková prostě neexistující. No ale on měl za úkol, protože byl jako to ošklivý člověk, tak měl za úkol, že musel do kopce valit ten balvan a vždycky, když ho na ten vrchol toho kopce dostal, tak mu zase spadl dolů a zase musel znova. Takže prostě je to nekonečná činnost. Sám jsem tomu nevěřil. Myslel jsem si, že po několika letech, že to jako zvládneme. Nezvládneme. Prostě naopak se to horší. Teď ten internet je hlavní médium, které je jako prostě úplně k ničemu. Já jsem si kdysi myslel, že to bude excelentní, protože budete moci vyštudovat Harvard a budete přitom třeba v Buši v Africe. Že? Ale to můžete. To můžete, ale dělají to málo. Málo kdo studuje Harvard. No, takže takhle jsem si představoval, že bude fungovat internet. Tak to se nepodařilo. Je to naopak opačně. 90% informací na internetu jsou nesmysly. Tak, a mě by teď zajímala velmi, teď to je extrémně aktuální, protože už se to netýká jenom jednotlivců, ale třeba i řízených jako dezinformačních kampaní v politice a v biznesu a podobně. Jak se v tom teda vyznat? A kdo je ten, v uvozovkách, nechci zneužít slovo Bůh, jo? Kdo řekne, tohle je pravda a tohle je špatně? No tak naštěstí máme vědu. A věda si vyvinula velice složitý systém, který dobře funguje, který znamená, že když něco chcete napsat, tak musíte mít pro to dobré argumenty, ale existuje způsob, jak tomu ještě čelit tím, že máte vědecké časopisy, které mají redakční rady. Ty redakční rady mají právě takovou prestiž, že tam jsou nejlepší lidé, kteří teda v té vědě pracují, v každém oboru, samozřejmě je to různé. Ale jsou to specialisté, čili každý ten vědecký časopis, který vychází, třeba v astronomii vychází tak asi 50 solidních vědeckých časopisů po světě, tak je 50 rad. No a ty redakční rady mají za úkol prostě najít slabiny toho vašeho příspěvku, které se buď dají odstranit, anebo řeknou, tohle je nesmysl. Čili tohle je cesta, která vědu šlechtí, protože to je ten důvod, proč vlastně věda pokračuje kupředu. Jinak jako by bylo možné, dneska jsou takzvané predátorské časopisy, které když tam dáte nějaké peníze, tak vám otisknou cokoliv. Jako. Ale my o těch predátorských časopisech víme, takže ty se nečtou. Že? No, ale ta širší veřejnost, ta je vystavena tomu útoku naprosto trvalé. Je to velice těžké vlastně, protože právě neexistuje tady tento způsob, který si věda vytvořila během několika staletí a který je naprosto, proto právě věda má tolik úspěchu, protože má tady tento režim. Takže z tohoto hlediska člověk, který je laik, tak je ve velice těžké situaci
jak se teda vlastně dostat k dobrým informacím, protože neexistuje jeden Bůh, který by to rozhodl. Jsou to teda ty speciální rady jednotlivých vědeckých časopisů. No, marná sláva, asi jediné, co mohu doporučit, je, že se podívám, když je nějaký výrok na internetu, jestli je zaprvé podepsaný, kdo to podepsal, a jestli je to není náhodou teda člověk, který to zase se dá najít, že právě díky těm třeba našim skeptikům nebo světovým skeptikům. My jsme se totiž velice brzy dozvěděli, že ten problém nemáme jenom my, kteří jsme byli teda v tom komunismu a potom teda jsme z něho vypadli, ale že to mají i ty státy, které neměly komunismus. Že to je mezinárodní. Že je to naprosto mezinárodní, a když se třeba podíváte, co se dělo teďka ve Spojených státech při poslední volbě prezidenta, tak tam už to teda vypadá, že to je teda na revoluci, že? Ale teda škodlivou revoluci. No, takže je to velice zvláštní věc, že nakonec možná, že lidstvo zvítězí tím, že se bude věnovat tady těmto blbostem a tím zahyne. Protože existuje základní zákon, který je v přírodě, který stanovil Darwin, že přežije ten organismus, který je nejlépe přizpůsoben životnímu prostředí. A jestliže ti lidé dávají na takovéhle nesmysly, no tak nepřežijí. Mm-hmm. Já bych chtěla se právě zavěnovat ale zajímavému tématu, protože i ta věda, že může se zaobírat tím, co je zřejmé, viditelné nebo už potvrzené, ale zároveň před námi je mnoho nepoznaného, neodkrytého. A já bych se chtěla zeptat, kde je tedy, teď se nechci bavit vůbec o třeba fake news nebo úplných bludech, ale kde je vztah vědy a víry? Ale teď nemyslím víry jako náboženské víry, ale že si myslím, že každý třeba i vědecký objev vznikl tak, že někdo v něco věřil. Věřil v něco, co ještě není potvrzené, co ještě není zjevné, co není objevené. Ale ono to někde asi existuje a je to založeno na víře. Takže kde je ten jakoby tanec na ostří nože mezi tou vírou, tou vědou a naprostým bludem? Tohle, myslím, je krásné přirovnání, které pochází od Blaise Pascala. Mm-hmm. Pascal to byl učenec v 17. století. Pascalův zákon, že jo, a dneska měříme paskaly, tak on byl filozof a byl teda právě přesně to, co teda se ptáte, myslím, velice dobře přiblížil. Když si vezmete lidstvo, které je tady asi jako homo sapiens, je tady asi 300 tisíc roků, tak zpočátku teda ten homo sapiens vynikl tím, že prostě byl právě nadán tím myšlením. A fantazií samozřejmě, ale jeho vědomosti byly velice malinké. A Pascal to přirovnává k situaci, že máte nekonečné moře neznámá, ale v tom moři se najednou vynořil ostrůvek poznání, že třeba lidé zjistili, že když jako blesk zapálí nějaký strom, takže se na tom dá uvařit oběd. Že? Takže to bylo prostě to poznání. Byl to velice malinký ostrůvek, bylo tam hodně chyb, že? Ale prostě něco přece jenom bylo. A teď teda, co se vlastně stalo s tím člověkem, bylo, že on začal přemýšlet o tom, aby si ten ostrůvek zvětšil. To znamená, aby měl více vědomostí a tím pádem byl lépe... I jistoty možná. Ano, přizpůsoben tomu životnímu prostředí. To se mu daří. Řídí se tímto Darwinovým principem. Ten ostrůvek se od toho starověku nebo pravěku se neustále zvětšuje. Dneska je obrovský. Dneska už je to velký ostrov, ale pořád v nekonečném oceánu neznám. A co teda vlastně dělá věda, je toto. Ta sedí na pobřeží toho ostrova a tam kutá. A dívá se do toho nepoznámého. A to je celé, takže věda má před sebou nekonečnou budoucnost, protože skutečně ten princip funguje. Jasně, a je to krásný, to je moc, moc krásné přirovnání. A jak teda rozlišit jakoby tu víru a snahu něco objevit, dokázat v tom nepoznaném oceánu od úžasného třeba úplně bludu, nebo od té falešné stezky bych to nazvala. Jinými slovy,
Vlastně i tu otázku mohu položit i jinak, jestli i vy v rámci, když jste udělovali třeba bludné kameny nebo něco jste, ale třeba nezjistili, že ve finále to možná nebylo špatně a že to možná bylo dobře a že z toho vzešlo i něco dobrého. No, my ty balvany, ano, my ty balvany udělujeme 22 let, myslím už. A když se nás lidé ptají, jestli něco právě bychom museli přehodnotit, tak my máme v tom statutu těch bludných balvanů takovou zvláštní klauzuli, že když ten některý z našich laureátů posléze dostane Nobelovu cenu v jakémkoliv oboru, tak my mu budeme tvrdit, že jsme mu ten balvan nikdy nedali a že on nám ho musí vrátit. Takže a stalo se to? To se samozřejmě nestalo nikdy a nemyslím si, že by se to v dohledné budoucnosti stalo. Myslím, že jsou ty balvany na správných místech. Ale zpátky k tomu, vy jste vědec, takže i jako vědec, ano, razíte to racionální myšlení, to, co je vědou potvrzeno, ale zároveň musíte balancovat mezi vírou v to nepoznané. Jo, že věřím, že se dívám do toho širého oceánu nepoznaného. Ano, to je pravda, to je velice vzrušující. To je vlastně velice dobré, že máme pořád práci. A jak poznáte, že nejste na bludné cestě? No tak to mě obyčejně kolegové jako velmi rychle teda z té bludné cesty dostanou, protože já napíšu nějaký článek, ten bude špatně, no tak mi ho nevezmou do práce, no vidíte, do časopisu. A to je to špatně podle koho? Protože kdyby třeba možná tou cestou člověk šel, tak by tam možná něco objevil. Vlastně víte, co si myslím, že vlastně příklad, kdybychom řekli jenom, jak vzniklo letadlo, tak vlastně spoustu omylů, které musel člověk znovu a znovu překonat a musel pracovat s obrovskou vírou, že věří, že to jde, ale teď zjistil, že tohle byla bludná cesta. Ano. Tak kde je jako ta hranice? No ta hranice je neostrá, protože je krásný citát od Johna Wheelera. John Wheeler je člověk, který byl posledním žijícím žákem Alberta Einsteina, ale je také autorem termínu černá díra, která dneska to je velice velká záležitost fyziky. On jednou řekl, že úkolem nás fyziků je dělat chyby co nejrychleji. Jo. A přijít na to, že děláme chyby. Takže můžeme být chvíli na bludné cestě. To je v pořádku, ale prostě to, co se teda z toho dostane ven, tak to už musí být dobře. Dolů, nahoru. Vy jste už zmínil i kvantovou mechaniku a zatím je i kvantová fyzika. A ta kvantová fyzika přichází s určitými objevy, kde už se dotýkáme potvrzování něčeho nehmatatelného, něčeho nehmotného. Jak to vnímáte vy? No tak ta kvantová fyzika je vlastně velký základ, protože konec konců všechno ve vesmíru je složeno z těch nejmenších částeček, které jsou ku podivu velice zajímavé tím, že jsou všechny stejné, jako teda neúplně. Řekl bych, že těch základních kamenů, které vlastně tvoří všechno, teda co je ve vesmíru, od té neživé přírody až po tu živou, tak těch je asi 26 nebo tak nějak. Ale to, co je zajímavé, že když si vyberete jednu tu kategorii, tak tam můžete ty jednotlivé prvky naprosto ideálně vyměňovat. Prostě, čili, že jsou jakoby, kdybych vzal kvark, takže jsou stejný? Všechny kvarky jsou stejné. Prostě to znamená, když si vezmu kvark, který je tam někde na slunci, no, a vezmu si těle? A v mém těle, tak to můžu prohodit. Oni mají stejnou definici. Naprosto stejnou. To je zajímavý. A co nás dělá teda jinými? No to je právě to, jak se to poskládá, že? No, jak se poskládá. Jak se to poskládá, potom ty struktury jsou jiné. Ale v každém případě jako ten člověk se liší, řekněme, od rosomáka tím, že to má poskládáno jinak, ale že je to úplně ze stejných kousků, které jsou tady v tom vesmíru připraveny už od velkého třesku a jenom se to teda tak jako prohazuje. A já vždycky říkám, podívejte se třeba, jak byl velký úspěch stavebnice Lego, která je taky z těch kousků a můžete z toho postavit cokoliv. A výhoda té stavebnice je právě v tom, že ty jednotlivé prvky jsou stejné.
Ale když přijdete k tomu prvku a vezmete si už jenom lupu, tak zjistíte, že nejsou stejné, že prostě jsou tam nějaké odchylky. Že? Ale tady je to absolutně tak, jako že prostě je to 100% Lego. To je neuvěřitelný. Takže jenom způsob poskládání dělá ten rozdíl. Mm-hmm. Já nejsem vědec samozřejmě a jenom se o tyhle věci zajímám. Jsem spíš také jako občas napříjmu. A zajímalo by mě, jako mně připadá laicky, že ta kvantová fyzika umí právě popsat ty nehmotné procesy. Třeba i víru. Třeba i, že když něco, čemu věřím, tak se mi spouští v těle nějaký pochod těch nejmenších částic, bych řekla. A plus jako vlna a pozorovatel, že pozorovatel vlastně mění hmotu. Zkuste nám tady to přiblížit trošičku. Je to tak? To myslím, zatím tak není. I kvantoví fyzici tvrdí, že největší záhada je lidské vědomí. Mm. To opravdu se vymyká všemu. To je zatím je to teda jako teda inkognita. Mm-hmm. Přes všechny ty úspěchy, že se, když vám dají nějaký ten přístroj, že změří nějaký pochody v mozku, tak to změří, ale prostě jako, co je to lidské vědomí, je záhada. Co je to zatím, zatím ještě, co spouští ty pochody. Mm-hmm. Tak máme před sebou docela dobrý úkol. Hezký úkol. Co vás nejvíc třeba už z dnešního vašeho úhlu pohledu v podstatě v tom jedete celý život. Mm-hmm. Co dnes i s tím odstupem toho nestora, toho člověka, který má určitou senioritu, co vás na tom vesmíru nejvíc fascinuje a co vám přijde nejúžasnější v tom, co děláte? Tak v této chvíli mě nejvíce fascinuje gravitační vlna. Protože to bylo něco, co vlastně předpověděl také Albert Einstein, ale dlouho se nedařilo prostě přijít na to, jestli vůbec ty vlny jsou. A jestliže jsou, tak jestli jsou tak silné, abychom je mohli změřit. A to byla teda jako historie, která skutečně skončila teďka velkým happy endem v roce 2015, ale začala pokusy, které se dělaly ve fyzice někdy v 70. letech minulého století, úplně neúspěšně a vypadalo to, že to nikdy nepůjde. Ale obdivuju tedy americkou grantovou agenturu, která těm fyzikům věřila. Byli to fyzikové, kteří byli teda opravdu teda mimořádní a byli to mladí kluci vlastně. A ti teda zatím šli za tím cílem celý svůj život. To znamená, oni začali jako opravdu aspiranti, že doktorandi, a povedlo se jim to po 35 letech neúspěchů, se jim podařilo gravitační vlny chytit. A řeknu vám, proč to obdivuju. Obdivuju to proto, protože ten základní princip je ten, že musíte mít dvě ramena dlouhá 4 kilometry, na jednom konci toho ramene je zrcadlo, tadyhle je kolmice, tady je druhé rameno, takže je to takové L. A tady v tomto místě se pouští laserový signál, který jde na půlku tam a na půlku sem. Ta ramena jsou stejně dlouhá, čili normálně, když není žádná gravitační vlna, tak se ty hodnoty nezmění. Ve chvíli, kdy projde gravitační vlna, tak se to změní a tím se ta vlna odhalí. A oni museli docílit odhalení tak, že ty 4 kilometry, tu vzdálenost, měří s přesností na 1/1000 průměru protonu. O, to je šílený. Když si vezmete, že to zrcadlo má ty protony trošku jako volné, že prostě nejsou všechny stejně daleko. Tak to je teda, to je výkon. A tento objev, co to může pro nás zase laicky, pro nás lidi znamenat? No, pro nás lidi v této chvíli to znamená, že fyzikové mají nový pohled na vesmír. To znamená, že můžete zjišťovat, co se ve vesmíru stalo před dávnými miliardami let. A ty vlny přišly teprve teď, protože vlny gravitační se naštěstí šíří stejnou rychlostí jako světlo. Takže vlastně astronomové mají velkou výhodu, že vidí ten vesmír v tom třetím rozměru, v rozměru času.
protože rychlost světla je konečná, takže my, když se díváme, řekněme, na slunce, tak vidíme slunce ne jak je teď, ale jak bylo před 8 minutami. Ale když už se díváme na Proximu Centauri, tak to zpoždění už je 4 roky. A když se díváme na cizí galaxii, tak to zpoždění už jsou miliony let. A když se díváme na ty nejvzdálenější objekty, které dneska ve vesmíru můžeme sledovat pomocí velice sofistikovaných důmyslných zařízení, tak se dostaneme na nějakých 13 miliard let. Čili my máme úplně přesně, vidíme, jak se vesmír za těch 13 miliard let vyvíjel. A došlo díky tomu už k nějakému překvapení, jako k nějakému překvapivému poznatku? Těch překvapivých poznatků je tolik, že to je na celou přednášku. A pro vás ten jeden největší, který vás nejvíc oslovil? No tak mě nejvíc zaujalo to, že se srazily dvě neutronové hvězdy. Neutronová hvězda je z neutronů, je malinká, má průměr tak asi 25 kilometrů, a v tomto průměru 25 kilometrů. A v tomto průměru je tak asi 1,5 hmoty našeho slunce napěchováno. A když jsou ty neutronové hvězdy dvě u sebe, tak kolem sebe musí obíhat, aby se nesrazily, ale stejně jim to není splatné, protože tím, že obíhají, tak vysílají gravitační vlny, tím ztrácejí energii, takže nakonec splynou. Takže to se stalo. A výsledek je ten, že jsme zjistili, že když dvě neutronové hvězdy splynou, tak vyrobí ty prvky, které neumí vyrobit termonukleární reakce. Termonukleární reakce končí u železa. Železo je číslo 26, takže to je teprve třetina Mendelovy tabulky. A dvě třetiny jsou jako volné, tam se nevědělo dlouho. No a teď se to zjistilo, protože když ty dvě neutronové hvězdy splynuly, tak se podařilo pomocí spektroskopie, která umí zjišťovat chemické složení, že při tomto splynutí vzniklo 90 hmotností Země zlata. Mm-hmm. Tak teď jenom, že je to trošku z ruky. Mm-hmm. Jinak by zlato prostě ztratilo na ceně. Mm-hmm. No a přišel by i Nejkov. No. Tak, to je velmi zajímavé povídání a ještě jsem si říkala, když jsem sem šla, že bych se vás chtěla zeptat na něco a zase berte mě s rezervou, jsem laik, jestli se tomu říká temná hmota, černá hmota, to nic mezi tím viditelným. Jo. Tak, jestli jsem to laicky pochopila dobře, tak se zjistilo vlastně, že to nic je zásadní, protože to tomu dává ten řád, že to drží pohromadě a že to vlastně neskolabuje. Říkám to hodně laicky, jako jenom vnímání. Pletu se? A řekněte nám něco o té černý, prázdný, šedý, nevím, jak to přesně pojmenovat. No, já právě nerad říkám to černý, protože to se to potom plete, ne, to se plete potom s černými děrami. To je úplně něco jiného. Černé díry jsou velice slušné objekty, jako jo, prostě ty patří do té normální vlastně hmoty vesmíru. Měřitelné. Ale co se stalo teda, a to se stalo vlastně na přelomu 20. a 21. století, tak jednak se už dávno vědělo, že je tady nějaká hmota. Já to hmotě říkám skrytá, protože ona existuje, má gravitační účinky, takže o ní víme, ale nevidíme ji. Protože ona nejenom, že jaksi se schovává, ona je dokonale průhledná. Normálně, kdyby to bylo černé, tak uvidíte černý flek na obloze. Neuvidíte. Takže to je prostě, pro mě je to skrytá látka. Ale aby to bylo ještě komplikovanější, tak se objevila ještě další složka vesmíru a tomu se říká skrytá energie. A té je ještě víc. Takže my jsme v zoufalé situaci, když to tak vezmete, tak astronomie je asi nejstarší věda, že? Protože se museli jako lidé naučit podle měsíce a slunce chodit spát a tak dále. No, tak když si to tak vezmete, tak je to výsledek, řekněme, 10 000 let pozorování. A za těch 10 000 roků jsme zjistili, že to, co teda vlastně astronomie, moderní astronomie dneska teda může dobře popsat, je 5% celkové hmotnosti vesmíru. Pak je tady 25% té skryté látky, která je, jak říkám, dokonale průhledná.
Takže skrz ní nevidíte, jako, nic vám tam neubývá, prostě nic tam není, ale má to gravitační účinky. A pak je tam teda skrytá energie a to je 70% a ta způsobuje zrychlené rozpínání vesmíru. Takže já bych jako laikem tak si řeknu, tak ti astronomové jsou teda čučkaři. Je tedy mým laickým jazykem řečeno v současné době pravda to, že toto nepoznané jakoby nic, nebo těžko měřitelné a poznatelné nic, ale dává tomu vesmíru řád a drží to pohromadě? Ano, je to tak. Prostě my víme, že vlastně to nejdůležitější jsme objevili až teď naposledy. Člověk by čekal, když takhle třeba jdete do nějakého města, které neznáte, tak nejprve si všimnete kostela, který je v centru, nebo potom nějaká univerzita, nebo takhle, a pak tam hledáte teda nějaké drobnosti. Takhle by člověk normálně si myslel, že ten vesmír bude se chovat stejně. To znamená, že nejprve nám prozradí, co je nejdůležitější, a pak teda ty drobnosti budeme teda jako těžce hledat. Je to obráceně. Prostě to, co teda na Zemi děláme, my astronomové, je, že úplně máme tu škálu obrácenou, protože na počátku třeba toho zkoumání pro astronomy toho starověku bylo nejdůležitější Slunce, na druhém místě Měsíc, protože to byla nejjasnější tělesa na nebi, pak přišly planety, které byly teda jaksi méně jasné. No a ve skutečnosti už je to tady vidět, jak je to špatně, že jo? Protože Slunce tam, to je teda skutečně žolík, ten Měsíc svítí víc než planety, ale přitom je menší a je to teda vlastně malinké těleso v porovnání třeba s Jupiterem a ten Jupiter svítí méně než ten Měsíc. Takže to je začátek. Pak můžete mít třeba těleso, které vám přiletí tady ze sluneční soustavy, které má, řekněme, hmotnost, já nevím, 500 kilo, a když to letí atmosférou, tak to svítí jako Slunce. A je to přitom teda titěrný balvan, že jo, ve srovnání. Takže, nebo kometa, vidíte kometu a prostě svítí vám jako blázen a to je skoro nic. Ten chvost, to je vákuum. Že? Takže, a to se objevovalo tímto způsobem. Jo? Prostě my jsme šli nejprve po těch úplně nejméně důležitých součástech vesmíru. A teď zjišťujeme tu podstatu. Ta podstata je úplně jinde a nevíme o ní příliš mnoho, teda skoro vlastně nic. Ale zase na druhé straně astronomové nikdy nebudou mít nouzi o práci. Hezky. Dá se říct, že to je teda dokonale vymyšleno, ten vesmír. Vytvořeno. Ano, je to opravdu taková složitá hádanka a pořád nás to nutí, abychom vymýšleli nové myšlenky a daří se to, že jo? Prostě přece jenom se pokračuje i během toho 20. století se spousta věcí vyřešila, které byly předtím úplně neznámé, ale třeba teda to kosmické záření, o kterém jsme dneska mluvili na začátku, tak to je pořád teda dosti velká záhada, protože tam je ještě ta matka příroda je potvora. Totiž to kosmické záření je elektricky nabité, proto se právě na něj přišlo. Ale to znamená, že elektricky nabité částice nelítají rovně. Fotony lítají rovně. Takže když jako se díváme na Slunce, tak to jsou fotony, tak skutečně to Slunce je tam. Ale jakmile máte v tom jako elektrické nabité částice, tak oni podléhají vlivu magnetických polí. Ta magnetická pole nejsou viditelná, ale ty siločáry prostě jsou všelijak zašmodrchané, takže ve skutečnosti problém pro nás, proč my teda máme takový problém s tím kosmickým zářením, je v tom, že my třeba dostaneme tu částici tady z tohoto směru. Ale ona je úplně jiná. Ale ona ve skutečnosti vyletěla tamhle, protože mezi tím kličkovala vesmírem a každé magnetické pole je někam posunulo. My o tom magnetickém poli máme jenom chabé vědomosti, takže to se nedá vlastně spočítat. Takže to je ten největší problém. Ta matka příroda nám prostě staví pořád takové stoličky. Ale přesto to funguje, přesto to drží pohromadě, má to geniální funkční algoritmus, nebo jak bych to nazvala. No. A je to takové božské. No. A to je vlastně jedna
z otázek, kterou jsem se vás taky chtěla zeptat, co pro vás znamená vlastně, jakoby Bůh, teď nemám na mysli ve smyslu nějaký pán, ale to božství, to božské. No, je to asi tak, protože všichni fyzikové v současnosti se shodují v tom, že ten okamžik velkého třesku neumíme vysvětlit. Prostě když si vezmete tu obrovskou spoustu hmoty, která nebyla a najednou byla. A stvořila náš svět. A stvořila náš svět. A takže ta nula je záhada. Fyzikové to říkají, že to je singularita. No, takže to si pomůžeme. Že? Já už jsem se chtěla posunout dál, a teď jste řekl to slovo singularita, protože teď se říká, že nás očekává jakási singularita. Myslíte si to taky? Vzhledem k vývoji super umělé inteligence. No, to si myslím, že je velmi vážný téma a mám z toho i docela strach. Já taky. No, protože to, co teď jako se děje, jednak se dělají kvantové počítače, že čím dál tím dokonalejší a ty mají... Loni Číňané postavili počítač, který je kvantový a který měl řešit nějaký úkol, který pro klasický čínský počítač, to znamená ten, který je postaven jako, to je také nejlepší počítač na světě, dneska všechno mají Číňané už. Takže ten nejlepší počítač čínský, klasický superpočítač, by to řešil tu úlohu 2,5 miliardy let. Mm-hmm. A tento nový kvantový počítač, nejmodernější na světě, to měl za 200 sekund. Mm. Co si myslíte, že to bude znamenat pro nás, pro lidi? Ta singularita, kterou může vyvolat super umělá inteligence, ta general AI, ta obecná umělá inteligence. No, tak je to teda opravdu... Dokonce si myslím, že, jak se teda vždycky říkalo, že jednou objevíme mimozemšťany, tak to vypadá tak, že všechny ty civilizace, které ve vesmíru jdou zřejmě stejným směrem, pokud nějaké jsou, tak se taky dostávají z těch primitivních začátků dál a dál, pak vynaleznou umělou inteligenci a zničí se. Hmm. Proto žádní vědí mužici tady nelítají. Dolů, nahoru. Kdybych se vás zeptala, co bylo takové vaše osobní dolů, když se díváte zpět na svůj život? Jo. No tak to byl konec mé práce na astronomickém ústavu v Ondřejově, kde jsem pracoval v astronomickém ústavu Akademie věd. A v roce 76 tam nastoupil nový ředitel. Dokud tam byl ten bývalý ředitel, který byl vlastně z Brna, kterého jsem teda vlastně velice si vážil, pan docent Perek, který se dožil 101 let a nedávno zemřel, ale mezi tím udělal nesmírnou spoustu práce. To je absolutně, myslím, jednička. Tak přišel nový ředitel, to byl tedy stranický kádr a s tímto člověkem jsem se musel nutně dostat do konfliktu z velice legračního důvodu. V té době byl velice populární jeden geofyzik, který se jmenal Jiří Mrázek. On byl vlastně popularizátor kosmonautiky. My jsme mu říkali třívlasý akademik, protože měl skutečně málo vlasů, ale byl teda opravdu velice nabitý a byl to jediný člověk, který byl schopen tu kosmonautiku tehdy v televizi šířit. A on onemocněl a zemřel a měl katolický pohřeb. A na tom pohřbu jsem byl, jako mnoho jiných lidí, tehdy on byl tak populární, že tam bylo tak možná 1000 lidí na tom. No. A teď tam byl teda ředitel toho našeho ústavu, protože to byl jeho spolužák na fakultě. A byl tam ředitel také toho ústavu, kde Jiří Mrázek pracoval, geofyzikální ústavu, takže tam byli ti lidi, dva pánové. A to byli opravdu teda velice takový zanícení komunisté. Takže ani nebyli schopni, že by tam třeba něco u toho hrobu řekli. Řekli rozumnýho. Nic neřekli, prostě nic jenom tam stáli, protože tam museli být, ale nechtěli nic říkat. No a když jsem se potom vrátil zpátky do práce, tak jsem měl najednou od sekretářky vzkaz, že mám přijít k řediteli. Tak jsem šel k řediteli a vedl jsem s ním tento rozhovor.
Ty jsi byl taky na tom pohřbu Jiřího Mrázka, že? Já jsem říkal, ano, byl. A slyšel jsi, jak se tam ti lidé modlí na konci Otčenáš? Slyšel. Ty jsi taky modlil, ano. Prosím tě, pro Akademii věd je to strašlivá potupa, že vědecký pracovník Akademie věd má církevní pohřeb, takže mě žádá, abych pokud byl zaměstnancem astronomického ústavu, abych neumřel. Tak jsem čekala, že vám vytkne to modlení, ale on vám vytkne jako to, že... Tak to je úžasný. Jak to zařídíte? No, takže jsem to zařídil. Jste to pochopil, tady pořád? Pochopil jsem, že mě tam pšenka nepokvete a našel jsem si to místo ve fyzikálním ústavu v Řeži, v oddělení nízkých teplot a odešel jsem tam. To byl nejlepší krok mého života. Takže vaše dolů bylo zároveň vaše nahoru. Šlo to okamžitě nahoru. Fyzikální ústav byl... Vlastně jste si tím odchodem přilepšil. Já jsem si říkal, kdybych byl jaksi takový jako prostě přátelský, tak vždycky večer, když bych se díval směrem, když jdu spát, tak když bych se díval směrem, kterým je od Řejov, tak bych mlátil sebou na nějakém koberečku prostě, že jsem odtamtud odešel. Mm-hmm. Je zajímavé, že vy i to svoje dolů spojete s profesí. Je vidět, že vědou, profesí, prostě žijete. Je to váš život, evidentně. Nicméně vím, že máte 3 děti. Mimochodem Lukáš Grigar je známý přes počítačový expert a v gamingu. Moje kolegyně, Lukáše Grigara, toho tam budeš mít. Já říkám, ne, jeho taťku. Ano. Takže ho znají. Ano. On má dobrou i pověst v tom. A je zajímavé, že i to vaše dolu spojujete s prací, s profesí. Jo. A vaše, někde jsem vypátrala, že vám jedno z těch dětí jednou řeklo, mami, na co my vlastně máme tatínka? To byl právě Lukáš. Ano. Tuhle větu prý kdysi pronesl a nemrzelo vás někdy, že jste se nemohl víc věnovat rodině a že vůbec tohle Lukáš řekl? No, Lukáš je tak originální, že ten, myslím, že se z toho docela dobře dostal. A co vy a právě ten, když to vnímáte zase, je vám 85, když to vnímáte teď zpětně, jak vnímáte tu proporci, kterou jste věnoval skutečně té vědě, která je váš život a té rodině? No tak samozřejmě tam ta rodina tím trochu musela trpět, ale na druhé straně právě s Lukášem mám docela dobrou zkušenost, protože teďka máme velmi, velmi těsné vztahy. A s ostatními dětmi? A s ostatními dětmi to jsou lékaři, takže prostě takže těmi zase teda tam mám tu výhodu, že mě občas něco mohou poskytnout jako ze své všichni profese. Všichni jsou synové? Nejstarší je dcera. Dcera a dva synové. A takže dcera lékařka a syn lékař. Ano. No. A máte dobré vztahy? Jo, tak to jsou opravdu... Všichni udělali krásné životní poslání. Ti starší už vlastně se blíží k penzi. Že? Takže přesto všechno, že vy jste pořád se věnoval vědě, tak se ty děti povedly. No. Není zatím třeba to pořekadlo, že za každým úspěšným mužem stojí jako dobrá žena? To si myslím, že je to docela důležité, ano. Dolů, nahoru. Já bych pro vás teď měla takových 5 otázek na plac. To jsou jenom určité konkrétní otázky, kde poprosím vždycky jenom o jedno slovo nebo o jednu větu, kde nekošatíme odpovědi, ale přeci jenom mám, nám mohou o vás ještě něco prozradit. Co považujete v životě vy za štěstí? Abych měl práci. To je úžasný. Vy do té práce budete chodit asi do posledního výdechu, že? Zřejmě to tak dopadne. Tak. Kde jsou podle vás hranice lidského vědění a představivosti? Takové hranice neexistují. Ty se dají vždycky překročit. Krásný. Jaký je váš největší sen? Jo, to je dobrá otázka. Chtěl bych vidět na vlastní oči na severní polokouli supernovu. Protože ta poslední, která byla v roce 1987, byla na jižní. Vy milujete vážnou hudbu. Co z ní máte nejraději? Tak řekl bych, že je to hudba 20. století.
ale jsem otevřený i některým věcem, které jsou teda v 21. století, ale je teda pravda, že jsem skutečně jenom zaměřen na vážnou hudbu. Mm-hmm. Všechno ostatní mě připadá teda, že je plytké. Mm-hmm. A jakou trasu ještě byste chtěl zdolat na kole, protože vím, že jste vášnivý cyklista? No tak tu příležitost mám každý rok, protože my o prázdninách, my hvězdáři cyklisté, jezdíme po Československu, pořád je, jako to děláme, ale to jsme byli zrovna například na Slovensku, na východním Slovensku, takže si prostě tu trasu najdu. Blížíme se do finále. Já se vždycky na závěr ptám, jaké ještě máte plány do budoucna a u vás mě to hodně zajímá. Kromě teda vidět teda tu supernovu na té severní polokouli. No, tak jako takový můj koníček je, že každý rok píšu přehled pokroku astronomie. Objevů, to jsem viděla někde na YouTube. Jmenuje se to Žeň objevů. Mm-hmm. Dělám to už asi 55 let. A to děláte každý rok za ten rok? Ano, za ten předcházející rok. Když jsem s tím začal, tak mě bylo 30 roků a ten článek, který tehdy se jmenoval Žeň objevu jako ten první, ten byl z toho důvodu, že ten rok se mně zdálo, že je nějak moc objevu, takže prostě nemůžu psát jenom o jednom, ale musím to dát do jednoho článku. A ten článek, jestli se nemýlím, tak měl 8 stran klepaných na stroji, normalizovaných. No a tak jsem to napsal a myslel jsem si, že to je výjimka, takže proto jsem to napsal a že zase už budu potom vždycky psát zase jenom o jednom objevu. Ale nestalo se tak. Další rok mě redakce toho časopisu, kde jsem to dával, tak mě říkala, tak kdy nám už dáte druhou Žeň objevu. Tak jsem se nad tím zamyslel a nakonec jsem teda tu Žeň napsal po druhé. Pak už to bylo po třetí a pak už jsem prostě byl ten plaváček, co má teda to veslo teda jako na té lodi. No, takže je to teďka 55. ročník a můj nejbližší úkol je napsat 56. ročník. No, jasně. A protože vás tu máme, tak je víc než polovina roku 2021. Co vy považujete za největší nebo nejvýznamnější pro vás objev tohoto roku? Ten objev se vlastně vleče už několik let a je to takzvané rychlé rádiové záblesky. Ty záblesky přicházejí nepravidelně z různých míst vesmíru, jsou šíleně energetické, protože je to z velké dálky a jsou přesto ještě vidět, že v tom rádiovém oboru a nikdo neví, co to je. Ony ty záblesky totiž trvají jenom zlomky sekundy, a ještě se přitom mění frekvence. Takže nejprve to teda jako jde z vysokých tónů do hlubokých. No. To je zajímavé. Takže nikdo si s tím neví rady, takže to je několik posledních roků, řekl bych, poprvé se to vlastně objevilo v roce 2012. Teď už máme 21, že? A je spousta prací, které jsou neúplné, ale takhle to v té vědě chodí a mně se to hrozně líbí. Další úkol k bádání. No právě. A další téma. Na závěr se vždy loučím, pane Grigare, tím, kdybyste měl z pozice svého poznání, toho, co vám dala věda, profese, ale i životní zkušenost, něco vzkázat našim posluchačům a divákům. Co by to bylo? Myslím si, že je docela dobré, aby se člověk v mládí zamyslel nad tím, jaké má vlohy. Každý člověk nějaké vlohy má. Jako je to různé, ale když si ty vlohy, které jsou pro něj reálné, vezme za své povolání, tak vyhrává. To je krásný. Ve finále dělá to, co je mu přirozené. Tím pádem to asi má rád a díky tomu může být práce i radosti a asi může dosahovat i daleko lepších výkonů. Ano. Krásná myšlenka. Pane Grigare, děkuji za váš čas, za to, že jste to přijal, za to, jak moc jste nás zase obohatil a ukázal zase víc pohledů. Děkuji za to, přeju vám pevné zdraví a ať vás ta práce do toho posledního výdechu baví. Děkuji. Já děkuji moc. Yeah.